rozšíření kukulenského podjezdu, to je asi nutnost dneska už, to je spíš dlouhodobý dluh města a bylo by škoda nevyužít příležitosti, když dráhy stejně budou dělat nezávisle na městě, tak jako tak to rozšíření, zdvojkolejnění tratí na Pardubice a opravu spršku kukulenského podjezdu, takže by bylo vhodné se spojit a vybudovat to rozšíření kukulenského podjezdu. Co se týče Kaštanové aleje, tak tam jsme proto, aby se zdvojkolejnění v této části provedlo co nejšetrněji k životnímu prostředí, aby obyvatelům žijící v blízkosti této trati se nezhoršilo životní prostředí, a takže aby tam zůstalo co nejvíce stromů, co bude možné. Tak jednoznačně zdvojkolejnění železničních tratí podporuje, je to vytvoření koridoru a město Hradec Králové se stane zase opět důležitým místem na železničním spojení. Co se týče podjezdu, tak je to určité zúžení a dopravní omezení. To znamená, jeho zvětšení, rozšíření je dlouhodobě plánováno a jednoznačně ho podporujeme. Je zde ale jiná věc. Mě by totiž hrozně zajímalo, proč ten podjezd musí platit město Hradec Králové a nikoliv stát, potažmo Správa železniční dopravní cesty, protože pokud by požadavek rozšíření tohoto podjezdu byl už součástí studie proveditelnosti, by byl placen ze státních prostředků anebo ze evropské dotace. A 400 milionů je poněkud dost na městský rozpočet. Takže dneska se budu ptát, kdo dával stanovisko ke studii proveditelnosti, jak to stanovisko znělo, proč tam nebyl uplatněn požadavek dopravních přechodů přes tuto dvoukolejnou trať. To není jenom podjezd na Kukleny, ale to je další podjezd v Honkovce, další podjezd na Rybárně, který opět by mělo platit město z vlastních prostředků, protože tady někdo zaspal. Já bych rád věděl, kdo a kdo připravil město o takto veliké peníze. A co se týče zeleně, víte, každá zeleň je jí škoda, když se o ní přijde. V některých případech je to nezbytně nutné, pak s tím sice problém mám, ale souhlasím, pokud to není nezbytně nutné, tak jsem radši, když zůstane zachovaná. A tady jsem zvědavej, s čím přijdou v rámci dokumentace pro územní rozhodnutí, kterou jsem ještě neviděl. Takže v tuto chvíli se vyjadřovat k tomu, jestli Kaštanka ano nebo ne, nebudu, protože je to předčasné. Nemám podrobnější informace. Zdvojkolejnění trati pro naše město Hradec Králové je klíčové a velmi důležité, stejně tak jako vybudování dálnice. Kladu to naroveň, protože Hradec Králové je nutné napojit na důležitou trať, která prochází přes Pardubice, a zkapacitnit tak, aby rychlost byla až 160 km/h. Co se týče mimoúrovní, tak kukulenský podjezd a stejně tak další tři mimoúrovně nutně potřebujeme. Pražská a pardubická trať tvoří přirozenou bariéru, která je problémem v rozvoji města Hradce Králové. Proto, pokud bychom to neudělali spolu se zdvojkolejněním, naši následovníci by nám toto velmi vyčítali a bylo by to velmi obtížně realizovatelné po realizaci zdvojkolejnění samotného. Tyto mimo úrovně mají svůj oporu ve stávajícím a připravovaném novém územním plánu a jsou důležité pro naše budoucí generace, z hlediska rozvoje Hradce Králové. Co se týče rozšíření kukulenského podjezdu, tak náš klub samozřejmě tuto akci velmi podporuje. Konec konců byli jsme to my, kteří zdvihli tuto připomínku v rámci velkého projektu zdvojkolejnění trati Hradec Králové Pardubice, kde se s tím v první fázi nepočítalo. Musím říci, že tato naše aktivita umožnila jaksi daleko vstřícnější jednání následně potom města a jsem rád, že vlastně všechny ostatní kluby tento návrh podpořili a nyní je to zapracováno a už se na tom pracuje. Co se týče Kaštánky, tam ta situace je trošku odlišná. Samozřejmě od začátku se vědělo, pakliže dojde ke zdvojkolejnění, že tam není prostor nějakým způsobem, není tam mnoho variant, to znamená, že ta druhá kolej půjde sice více směrem
směrem od té Kaštanové aleje, ale bohužel z různých bezpečnostních důvodů a z důvodu výstavby protihlukových bariér pravděpodobně tam ty stromy nebudou moci zůstat. Samozřejmě hledá se nějaké řešení, ale my jsme to projednávali i na výboru pro územní plán a výbor trvá na tom původním stanovisku, to znamená projekt, který počítá vlastně s vykácením těch stromů, protože všechny ostatní varianty jsou v podstatě nejsou schůdné. Diskutovala se tam také varianta přiklonění pražské trati k té pardubické. Bohužel tato jednání se vedla v minulosti, v současné době je to naprosto nereálné a naopak České dráhy do budoucna počítají se zdvojkolejněním i té trati Hradec Králové Praha, to znamená směrem na Chlumec. Tak celý ten projekt, který je na stole, vyplývá vlastně z modernizace železnice, což jako samozřejmě s tím souhlasíme a nemáme proti tomu nic. A co se týče toho zásahu do Hradce Králové, tak vnímáme v tom určité plusy v tom, že se nabízí možnost vlastně realizace rozšíření Kuklenského podjezdu a tím i takový zlepšení dostupnosti místní části Kuklenského vlastně k centru, což si myslím, že je jeden z důvodů i určitého nižšího nebo pomalejšího rozvoje této části. A tato záležitost bude řešena i prohloubením vlastně toho podjezdu, aby tam mohly projíždět i auta záchranného integrovaného systému. A pak samozřejmě vnímáme i určité mínusy, že dochází k určitému většímu rozdělení území Hradce a je nutnost budovat podjezdy. Tady je důležité, aby tato řešení byla co nejvíce citlivá vlastně i k životnímu prostředí a i k obyvatelům, protože prochází části, kde se bydlí, a tak je na místě řešit i otázku protihlukových stěn ideálních. A dále je to i otázka financování, že primárně je to projekt SŽDC. A město, které se vlastně je nuceno se nějakým způsobem zapojit, tak nemá v současné době dostatek finančních prostředků na spoluúčast, takže věřím svým kolegům, kteří tomu rozumí a vyjednávají jak s ministrem dopravy, tak i s dalšími subjekty, že vyjednají pro občany a pro nás, pro město ty nejlepší podmínky, tak aby se co nejvíce zachovala i Kaštanová aleje, která je skutečně unikátní a také bychom neradi o ní přišli. Takže zdvoukolenění pardubické tratě určitě podporujeme, protože to není jenom vlastně zdvoukolenění té vlastní tratě, ale jsou tam rozsáhlé další investice potřebné pro město. Počínaje rekonstrukcí nádraží přes přestavbu železničního podjezdu v Kuklenách a další věci, samozřejmě úprava těch nebezpečných přejezdů, takže v tomto směru určitě podpora je. Bohužel se tady trošku nešťastně sešla ta rekonstrukce tratí s kolizí s jednou z nejcennějších alejí tady v Králové, ve městě Hradec Králové. Jedná se o, bych řekl, nejkvalitnější jírovcovou alej, kterou tu máme. Takže bohužel je to taková nepříjemná záležitost, nicméně daří se snad zachovat aspoň jednu řadu z té dvouřadé aleje. Takže to je aspoň takový kompromis a určitě si myslím, že to bude možné pak nahradit nějakou rozsáhlou nadstandardní náhradní výsadbou, čili nové aleje se mohou realizovat vlastně v návaznosti na ty nové komunikace, které budou v tom území v souvislosti s rekonstrukcí trati vznikat. A vlastně i tohleto jsem navrhoval na jednání, které bylo se zástupci občanského sdružení, aby se skutečně důsledně jednalo s těmi lidmi a hledalo se místo, kde by se dala ta zeleň, která bude asi nevyhnutelně pokácena, nahradit. Náš klub jednoznačně podporuje rozšíření Kuklenského podjezdu. V současnosti s opravou železničního koridoru je to pro nás i vlastně pro celý Hradec jedinečná historická příležitost, protože tenhle ten podjezd se řeší x let, takže je to opravdu výjimečná situace. Proběhlo i jednání s naším poslancem a vedením města a bylo přislíbeno, že se setká pan ministr Ťok s naším panem primátorem a budou celou věc řešit ve prospěch Hradečáku a Hradeckého kuklenského podjezdu.
Co se týká kaštanky, tak samozřejmě je to věc choulostivá. Nikdo není pro kácení zdravých stromů, ani náš klub ne, ale je potřeba zvážit všechny okolnosti vrátaně dendrologického průzkumu až po finanční náročnost celého nadjezdu, respektive budování železniční tratě v této oblasti.